Pracujete v noci? I ven ne. Jasně, super, že pracujete furt, nechápete, nikde nespíte.
Vy pracujete? No, poslouchám ty vaše otázky. Vlastně to zpracovávám už. Zpracovávám. Ty seš, máš dnešní, tohle to. Tohle to bude. Ty seš nějaká svině nedakou z Blesku? To je Blesk. Blesk? Vždycky na oboze normálně, to se... To vím samozřejmě. Jo, to nevím, aha. No, myslím, že jste se ptali, pardon. Jsi John Lennon? Co to je, John Lennon? Jsem viděl Lennona. Chvilku teda. Myslím, že to bylo on, tak jako samozřejmě je to prťavý, ale jako... Jsi satelit nějaký? Ne. Jsi kosmonaut? No. Jsem hlavně závislý na cigaretách, jak si poznal. Astro? Remek? No a ten poslední... Agatha Christie!